Dobrý den, vítám vás v Liberci, v klidné a zelené čtvrti Františkov, kde pro vás s Lumírem připravujeme velmi zajímavý byt. Já vás taky všechny zdravím. V současné době, kde je na trhu mnoho nemovitostí, máme pro vás s Hankou 3+1 po kompletní rekonstrukci, která se právě v tuto chvíli dokončila. Pojďme se společně na to podívat. Byt, který se nachází v klidné části sídliště obklopené zelení, prošel vkusnou kompletní rekonstrukcí. Jedná se o velmi žádanou lokalitu, která se právě rozvíjí. A přírodu zde máte na dosah ruky. Liberec jistě není třeba dlouze představovat. Jeho vybavenost a architektonická krása mluví za vše. V blízkosti bytu pak naleznete vše potřebné ke každodennímu žití. Škola, pošta, obchod s potravinami, autobusová zastávka a mnoho dalších. Věřím, že se vám tento byt líbil. A budeme se na vás těšit na prohlídkách. Naschledanou.